Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. Budete-li přijíždět do Plzně od Klatov, projedete kolem tohoto památníku připomínajícího osud občanů Československa vyhnaných v roce 1938 z českého pohraničí. Nacházíme se v prostoru za Borskou věznicí, za Klatovskou tratí. No a tento památník jsme 22. září 2016 slavnostně odhalovali. Je postaven z hořického pískovce. Památník je postaven proto, aby připomínal, že o vážné zničení dlouhodobých sousedských vztahů se tehdy postarali čeští Němci, kteří byli vesměs organizováni v Hendlhalinově SDP, která po vytvoření protektorátu splynula s nacistickou NSDAP. Vysídlení Čechů neprobíhalo pokojnou cestou, ale to bylo skutečné vyhnání a bylo spojováno s psychickým nátlakem henleinovců a v řadě případů s fyzickým násilím, které nakonec skončilo smrtí. Podle poskytnutých údajů z archivu Armádního vojenského muzea, na podzim roku 1938 před záborem pohraničí bylo zabito, vlastně zavražděno na 100 strážců našich hranic, skoro 200 jich bylo zraněno a naše armáda ještě v uvozovkách v době míru v Evropě přišla o 600 mužů. Pro Československo prakticky válka začala již v září 1938. A toto úsilí henleinovců nakonec vedlo k rozbití této první republiky, zakončené vyhlášením protektorátu. Za tato svá hrdinství byl vyznamenán přímo Hitlerem každý pátý český Němec. To nejsou mýty, to je holá skutečnost, o které se u nás v současnosti vůbec nemluví. Tento památník je také postaven na obranu naší země a našeho národa, kdy se německé spolky snaží svoji vinu za válku přenášet stále na nás, na Čechy. Za německé peníze se v české televizi vysílaly programy například Zabíjení po Česku. Ano, byly to odsouzeníhodné excesy českých jednotlivců při divokém odsunu. Takzvaný divoký odsun byl také vyvolán nepřátelstvím a nadřazeným chováním Němců vůči českému obyvatelstvu, které bylo považováno za nižší rasu během celé války. Proč oni mohou s podporou českých médií připomínat násilí na Němcích a my o opaku nemáme právo mluvit? A proč byl na naší zemi a naše politiky vyvíjen tlak při tvorbě česko-německé deklarace v roce 1997, vedoucí k úmyslnému zkreslení historie, když pojem transfer, odsun, byl nahrazen pojmem vyhnání, když jsme za tento regulérní odsun řízený vládou obdrželi od Mezinárodního červeného kříže skutečné uznání. Naši politikům bych připomněl, že na bývalou svoji pravlast nemají Němci žádný nárok, jak nedávno potvrdil mezinárodní odborník americké federální vlády na mezinárodní právo profesor dr. George E. Gloss, GCD, že výsledek rozhodnutí vítězných mocností po skončení druhé světové války je neměnný a jen připomněl, pokud jej úmyslně nechceme předělávat pro poškození vlastních českých zájmů. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi FilmPro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize FilmPro.